Čau, ahoj, vítám vás u našeho dalšího videa, máme pátek večer, máme nachystané auto, máme nachystaný vozík, doufám, že jsme tu přípravu nepodcenili, že jsme opravdu udělali tak nějak, aby prostě jsme mohli nějakým způsobem jezdit. Pořídili jsme určitě přilby, pořídili jsme komunikaci mezi přilbama, potom jsme pořídili ještě, když budete tady za mnou. Máme to už nachystané vlastně na ty závody, tak tady máme ještě kola. Tady jsme pořídili ještě další kola. Vzorek samozřejmě je takovej asi 2 mm 3, ale to je jenom prakticky jakoby rezervní, kdyby náhodou jsme to silí víc, nebo prostě defektivy jsme chytli a tak. Takže to jsou kola. Nějaké nové nálepky tady přibyly, k těm nálepkám to asi uděláme zvlášť po tom videu, protože každá nálepka má nějaký svůj smysl. A co jsme ještě dělali? Dělali jsme to, že jsme kompletně vykuchali interiér od té doby, co jsme to testovali. Takže kompletně jsme vykuchali interiér, dali jsme tam pásy, sedačky jsme přešroubili úplně jinak, vyvařili jsme práh, který uvidíte, máte hodně videa, takže tady je pěkně práh. Hotový, prostě nastříkaný. Jsem se snažil, takže jsem to dělal po večerech tady na svinci zkuse. Pak dále, co jsme dělali, tak jsme řešili topení, proč nám to netopí. To jsme nevyřešili, prostě když to stojí, tak to topí, když jedeme, tak je zima. Takže uvidíme, jestli zítra nezmrzne. Každopádně bych chtěl, kdybyste zítra přijeli a podpořili jste nás fanděním a tak různě, přijďte pokecat a tak, ať ten den je prostě krásný. Dneska sice chtěje, ale zítra by to mělo být bez deště. Možná trošičku nějaký snížeče, nějaké vločky, ale moc tomu nevěřím, spíš to bude bez deště. Čili úplně super kombinace, že tam bude všude bahno, sajraj a pořádně si to užijem, moc se na to těším. Další věc je, že co jsme tam ještě dělali, vyčistili jsme vlastně duchový filtr, ten byl zanesený úplně strašně, možná od prachu, od všeho. Ještě ráno bychom to možná šplouchli, když je to asi zbytečný to umývat nebo něco, protože venku se nechčije. Uvidíme, jak to budeme stíhat. Spravili jsme ještě držák převodovky, protože se tam jakoby uvolnil, takže to jsme spravovali. Dotahovali jsme, ještě jsme zjistili, že náš differa, který je samosporný, tak jsme zjistili, že ty šrouby se povolily, nevím proč. To zjistíme až teďka, jestli jak to odjedeme, jestli budou dotažený nebo jestli budou povolený, nevím, jestli to je třeba od minulého majitele. Prostě jsme to kontrolovali, jsme hodně věcí, ale nenapadlo nás to přetáhnout. Takže vlastně, když jsme viděli olej, tak jsme to přitahovali. Samozřejmě jsme tam olej dolili, jsme tam náplň. A co jsme ještě dělali? Dělali jsme ten volant, montáž volantu jsme tam nějakou udávali. Kontrolovali jsme kompletně náplně. Řešili jsme, proč nám nejdou ostřikovače ostřikovače oken. Je tam prostě ralečko špatné, které stojí docela dost peněz. Už si teda pamatuju, asi 4, 5, 6 tisíc, něco takového. Takže ty ostřiky, to jsme teď řešili. Kompletně jsme to vyčistili, skla, všechno bylo prostě zajetelené, takže abychom dobře viděli. No a poblatníkem jsme to natřeli, ten byl taky dole. To máme fotky, videa, všechno máme. A auto je prostě nachystané, takže zítra nesejte doma a přijďte fandit. Takže tím bych to ukončil a zítra se ukáže, co tady ta bestie umí. Doufám, že to bude bez nějaké újmy, ať naši zdravotní, nebo zdraví našeho plecháčka. Takže tak. Takže zítra. Čau.